Puškinův památník. To je soutěž v ruském jazyce, která se dnes 9. dubna koná na internátu obchodní akademie. Za malou chvíli zpovídáme hlavní organizátorku této akce. Kolikátý ročník Puškinova památníku se dnes koná? Tak dnes máme 8. ročník Puškinova památníku, v podstatě i název je trošičku pozměněný. Vzhledem k porevolučnímu období došlo ke změnám téměř ve všem, co se týká ruštiny, a Puškinův památník je tedy oficiálně přehlídka Ars Poetica Puškinův památník. Oficiálně v celé republice probíhá již 49. ročník, u nás je po 8. Můžete nám prozradit, jaké školy se této soutěže účastní? Vzhledem tomu, že toto je umělecká přehlídka, která je situována do Olomouckého kraje, tak jsou to školy z Olomouckého kraje, to znamená z Zábřeha, z Uničova, z Olomouce, jezdí k nám i z Jeseníku, z Hranic na Moravě, z Přerova, prostě jsou to veškeré školy, které vás napadnou. Co to obnáší účastnice této soutěže? No, především velkou práci pro kantora, protože kantor, jedná se tedy o uměleckou přehlídku, a kantor je nucen, nebo musí, nejdříve něco vymyslet, pak to zrežírovat a pak to ty děti naučit. Samozřejmě musí mít taky děti, které chtějí a zúčastní se. Vážené a milé dámy, milí soutěžící, milé soutěžící, vážení přátelé ruského jazyka, dovolte, abych vás přivítal na půdě obchodní akademie Mohelnice, konkrétně v budově domova mládeže, u příležitosti pořádání soutěže Puškinův památník, kterou pořádáme už letos po 8. Co vlastně musí splnit v této soutěži, co musí udělat pro to, aby se umístili na těch nejvyšších příčkách? Vzhledem tomu, že je to soutěž, vlastně přehlídka jazyková, tak první kritérium je to, že musí probíhat vystoupení v cizím jazyce, u nás tady v ruštině, no a potom se hodnotí tedy to jazykové provedení a umělecká stránka. Je tato soutěž postupová? Ano, tato soutěž je postupová. Nominujeme tady několik kolektivů nebo jednotlivců, kteří postupují do celonárodního kola, které probíhá v červnu v Praze na ruské ambasádě. Vy jste minulý rok vyhráli tuto soutěž. Můžete nám prozradit, s čím to bylo? No, my se zúčastňujeme každým rokem a byla to jednak pěvecká soutěž, kde jsme měli dvě takové šikovné dívenky, které teď bohužel už jsou na středních školách, a vyhráli s písní Kaťuša a ještě s jednou takovou moderní písní, a vyhráli vlastně takovou tu opravdu nejvyšší cenu poroty za jednak perfektní výslovnost, perfektní přednes a hlavně teda takové zpracování jiné. Vy jste se probojovali do toho celostátního kola, jak to probíhalo tam? Tak jednak jsme byli přivítáni velvyslancem, co je vlastně v Praze, a potom se rozdělili skupiny do různých těch kategorií a nevím, jak bych vám to řekla, no bylo to perfektní, no, takový trošku jakoby festivalový děj tam byl, že děti se snažili, měli nervozitu v sobě a já si myslím, že byli úspěšní, moc úspěšní. A jinak jsme byli také pochválení porotou, potom pohoštění. Podívali jsme se i do Prahy, takže děti měli velký zážitek. Já budu doufat, že i dnes to dopadne, a děkuji vám za rozhovor.